Olympijského sjezdu. Já vítám moje přátelé z Výboru národní kultury z Prahy. A sice pana Jana Korála, člen představenstva hospodář Výboru národní kultury v Praze, pan Pavel Petkov, také VNK Praha, a je tady ještě pan Petr Sinek, předseda Českomoravského slovanského svazu, jak jsem se dověděla z Lípy. A zas ještě zopakuji, je zde k dispozici za 50 korun Jeroný Pražský, krásná brožurka, a Lípa číslo 2 za 50 korun také k dispozici, takže se rozhodněte. Má zpoždění tato Lípa, jak jsem předeslala, pro volební materiály, tisk byl odsunut, takže se to opozdilo. Tak nyní tedy k tématu. Jak jste možná viděli v Halonovinách z čísla 27. září, prosím, ze 4.9. Halonoviny měly přílohu, jak obvykle naše pravda, a tam se psalo o 11. všeslovanském sjezdu, který se konal 25. května v Moskvě. Pak jsme se dověděli následně v Lípě, že to ještě pokračovalo, že to bylo i v Petrohradě. No a za naši republiku tam měla delegace. V naší pravdě hovořil Jan Jelínek jako člen předsednictva Slovanského výboru České republiky. Dále tam byla paní Holečková, Alena Grospičová a za poslance parlamentu České republiky člen KSČ, náš poslanec Stanislav Grospič. Zastupoval docenta Jana Mináře, předsedu Slovanského výboru České republiky a místopředsedu Mezinárodní slovanské rady. Dále tady dnes přivítáme pana Petra Sinka jakožto předsedu Českomoravského slovanského svazu. To jsem řekla a jenom zdůrazňuji, že je tady za Českomoravský slovanský svaz. Čili já jim teď dám slovo, oni nám budou povídat a mezi tím nám pak ukážou prostě obrázky z tohoto sjezdu. Zároveň bych vás třeba, pane Sinek, poprosila, abyste pohovořil třeba něco o vaší organizaci, kterou jste zastupoval, protože to téma jako takové tady není známé, protože v Brně jsme tady mívali pana Alexe Prudka, který byl velice organizátor, nadšený a nádherný spisovatel, že to všechno my víme. Ale teď poslední dobu jsme tady žádné představitele neměli, čili klidně se představte, řekněte, co děláte, co je vaším cílem. Takže máte slovo. Dobré odpoledne, děkuji vám všem za vaši účast. Na to, že vlastně začíná prodloužený víkend, tak je velice, velice potěšující. Co to je slovanství, nebo kde vůbec se bere ten náboj, proč chceme o slovanství nebo o Slovanech něco vědět. Tak já jsem tady si dovolil připravit takový kratší úvod. Kdo byl v Praze, tak to zažil asi. Požádám je, nebo ty, kteří už o tom něco vědí z toho pražského semináře, který se účastnil v červnu, aby to nezneužívali, protože jsou tam ještě dvě soutěže, jo? Jsme je tam zařadili pro ty ostatní. Takže je zajímavá jedna věc, že o Slovanech se vždycky říká, že Slovani jsou ty pomalejší, ty špinavější, mým schopní, že prostě cokoliv přichází z východu, že automaticky špatně, prostě koukejme na západ, ze západu přijmejme všechno nekriticky. Já bych tady doporučil jednu věc, která přichází ze západu, ale vůči Slovanu právě moc kritická není. Přichází z toho nejtvrdšího jádra, takového toho jádra, toho doopravdy kapitalismu, nebo toho globalismu, dneska vlastně to ještě víc než kapitalismus. Každý rok vlastně vydává různé pohledy na svět, jako okolo nás. Jmenuje se to Světové ekonomické fórum, kdy se patrně s tím setkáváte vždycky jako jednání v Davosu. V Davosu se sešli, prostě jezdil tam
prezident Klaus nebo premiér Klaus tenkrát, když ještě byl, jezdívají tam i další, Schwarzenberg a podobně, a vždycky se tam něco děje. Zaznívají většinou odtamtud takové ty hodně jako našim názvoslově reakční jakoby podměty pro ten svět. To znamená, ať víc lidi pracují, ať se víc centralizuje ta moc, ať prostě se všechno rozhoduje co nejvíc a podobně. A tady ta sešlost, vlastně to Světové ekonomické fórum, tak vydává právě různé ročenky, jako je chytré. A jedna z těch ročenek, která je, tak řeší třeba konkurenceschopnost v cestování a v turistice. A mě, když se dostala do ruky na začátku letošního roku, tak prostě já se neuzavírám se těmahle věcma, protože si říkám, svého nepřítele vždycky nejvíc poznám tím, že ho budu dobře znát. Tak jsem se podíval, co tam píšou. A oni tam porovnávají jednotlivé státy podle toho, jak jsou schopni prosperovat v turistice a v tom cestovním ruchu nebo v dopravě jako takové. Rozpadá se do těch různých klastrů, ve kterých oni to hodnotí. A tady vidíte třeba Českou republiku, která se umístila asi ze 136 zemí, které oni tam hodnotí na 39. místě. A oni hodnotí ty jednotlivé parametry. Tady třeba máte kulturní vyspělost nebo kulturní způsobilost pro to cestování a pro ten cestovní ruch. A tady, ku podivu, je zdraví a hygiena. To znamená, tam, kde my vždycky jsme byli vychováváni, jak jsme vysoko, to znamená třeba v té kultuře, tak tam jsme na 42. místě. Ale sedmé místo ve veškerém počtu těch zemí, které se účastnily tady toho jejich průzkumu, toho pohledu, tak na sedmém místě jsem si říkal Česká republika na sedmém místě. Tak vím, že nejsme jako špinavý národ nebo špinavá země, nebo že tady není špatné zdravotnictví na sedmé místo, tak jsem si říkal, že je to docela dobré. Ale mě to nedalo. Tak jsem si tam srovnával ještě ty ostatní země. A dostal jsem se k zajímavému výsledku. Já nevím, jestli na to dobře vidíte, ale ty země jsou tam označené takovými ještě obdelníčky a jsou červené a modré. Je to vidět? Mocné. Mně je to líto, já jsem to trošku i zmenšoval právě před tím letním seminářem, protože mě připadlo, že to předtím hodně takhle přepatlané. Ale nalevo máte čísla, vlastně máte ty. Máte ty postupy, máte ty pořadí, máte od jedničky do 19. A pak na té pravé straně až od 47 dál, já vám řeknu proč. Na té levé straně totiž máte ty jednotlivé země a máte je tam seřazené podle toho, jak oni jsou úspěšné právě třeba v tom zdraví a hygieně. A Česká republika je na 7. místě. Další země, které jsou okolo, tak jsou třeba Ruská federace, teď se podržte na 5. místě, to znamená, vždycky nám říkají ty Rusové, prostě jako ta hygiena je, když tady okupovali, prostě to bylo špatný, kam nás táhli, kam nás vlekli, ale oni jejich pohledem, vlastně toho globálního kapitalismu, tak oni jsou na 5. místě, jo, prostě. A okolo další země, jako 8. Ukrajina, 9. Maďarsko, 10. Bulharsko. Jedete do Bulharska a lidi vám říkají, proč jdete do té špíny, teď jeďte na ten západ, tam je to prostě takové to čistější, to jsou Slovani, jako ty Bulhaři, nejezděte tam. Švýcarsko je třeba 13. Jdete si Česká republika 7. a Švýcarsko, o kterém jsme vždycky učení, jaké je to čistá země, tak je až posunutá. Daleko zajímavější je ta pravá strana, kde máte vlastně to pořadí od 47. místa výš. A tam teprve najdete třeba ty Spojené státy, to znamená ten náš vzor největší, ke kterému tíhnem, tak je na 56. místě. Já jsem je právě označoval modře a červeně, jako červeně ty, co jsou slovanský, a modře ty, co jsou západní. Vy máte ty Spojené státy, Nový Zéland, 54. Kanada, 59. Když cestujete do Kanady, tak tam máte v doporučení Českého ministerstva zahraničních věcí, neočekávejte kvalitu, na kterou jste zvyklí v České republice. Je to dneska, nebo dneska, v současnosti je to prostě. A my jsme učení jakoby koukat na Kanadu jako takovou, jako kdo ví, jak je to rozvinutá země, jak bychom se měli od ní učit. A on žije v Kanadě, ona žije v Kanadě, on se vrátil z Kanady, on mě poslal z Kanady. Prostě vždycky slyšíme prostě ty věci do kolečka.
Co je zajímavé, že třeba i Libanon, Arménie, Mongolsko jsou nad těmi spojenými státy. Jo. Prostě nad Novým Zélandem, na Nových Zélandce jezdí naše děti, vnuci se tam jezdí učit anglicky. My myslíme, co pro ně neděláme, že učíme civilizaci. Jako. Takže tohle je věc, která mě bouchla hned do očí na začátku letošního roku. Znovu bych chtěl poděkovat vám, kteří podporujete LIPU Jeronýma Pražského. Jsou tady dneska k mání po 50 koruně, pokud budete chtít si je odnést. My hodně děláme pro to, abychom tady do těch publikací právě dávali neocelé informace, to znamená, neopisujeme je někde, aby to někdo za nás vymýšlel dopředu. Snažíme se ty postřehy dělat sami. Vychází tam špičkoví básníci, jako je tady předsedkyně Maruška Veselá, prostě předsedkyně Výboru národní kultury pobočného spolku v Brně. Zachránili jsme tu LIPU, protože už měla skončit na přelomu minulého a letošního roku. Prostě byl to takový boj toho obrozeneckého křídla, které to zachránilo, protože byli lidi, kteří už chtěli hodit flintu do žita, rozebrat nějaké ty finanční prostředky, které tam občas směřují nebo které se tam nacházejí a zamávat tam tomu. Jako takovýhle publikací, které nejsou nějak politicky motivované nebo politicky podporované, tak je myslím si málo a opravdu děláme to na koleni, ale zlo to větší láskou. Je tady Jeroným Pražský, ten měl minulý rok 600 let od jeho upálení. Sešli jsme se autoři různých příspěvků, počínaje Petrem Sinkem přes doktorku Marušku Neudorflovou historičku. Jsou tam příspěvky třeba i od vladyky Krištofa, který je bývalou hlavou pravoslavné církve v Čechách. A ku podivu nedali jsme si žádný závazek, že by to mělo být nějaké provýchodní, proslovanské, pro socialistické nebo prostě pro levicové, ale ono to z toho nakonec vyplynulo. Jo. Bez toho, že bychom to nějak ohýbali, tak když jsme si to přečetli, tak jsme si řekli, že i v tomhle jsme na jedné takové vlně. Některé věci, které jsou o tom slovanství, ty potlačované, ty utajované, tak tam doopravdy vypluly na povrch. Prostě je to zajímavé, ale vyplulo to prostě. Teďko hádanka o LIPU. Vidíte na ten obrázek dobře? No. Kdo nebyl v Praze a kdo to neviděl teda na tom videu z Prahy, tak zkusíte si říct, co to vyjadřuje, ten obrázek, co je na té levé straně, na té pravé straně. Dostanete na to LIPU, tu poslední. Já ji mám a myslím si, že to je 8 nejbohatších lidí, kteří ovládají víc majetku, než byla polovina. Takže budou se dát dvě LIPU, bohužel. Takže skvěle. Já jednu dám hned a za chviličku rozbalím další, jo, já jenom nechci mu zdržovat, nebo jestli to dělá to za mě. Tak. Co je zajímavé, mapy severní Asie nebo vůbec Asie jako takové v historii. To znamená, pokud je budete procházet, tak u map, co se týká takového toho zmodelování těch map dohromady do nějakého průřezu historií, tak tohle je západní, všechno to dneska vlastně dělají západní modely, jo? To znamená, ty západní modely to mají virtuálně načné a vy si tam můžete jakoby klikat nebo posouvat a oni vám to posouvají vlastně v té historii, od té nejzaší historie do té nejmodernější a ukazují vám, co se kde dělo po země kouli. A je zajímavé, že u té Sibiře, že až do toho dneska oslavovaného Petra I., toho jakoby ruského cara. Takže vlastně se vám tam ukazuje na těch modulačních systémech západních, tak se vám ukazuje, že tam nikdo nikdy nebyl. A když tam někdo byl, tak mi napíšou, že tam byli nějaký Sibiřani, že tam je prostě nějaký. Je to strašně zajímavý, můžete si to dělat sami, jako dopředu, dozadu, prostě o měsíc, o rok, prostě. Já už od malička prostě si pamatuju, když šly různé takové ty historické filmy, které popisovaly Kamčatku a takové to objevování toho Beringova průlivu. Já jsem si říkal do prčic, ale tohle je podobná rovnoběžka, jako je Praha nebo Evropa. Kdy tam určitě nějakou část roku se dalo cestovat. Proč by to museli objevovat celý dokola? Proč by to museli objevovat jako dokola? To určitě jako tam se komunikovat dalo, tam se cestovat dalo prostě. Jo. A celý život mi to prostě jako ten magistrej mi to drželo nějak v takových těch otázkách.
A když jsem potkal Petra Sinka, když jsme začali o tom nějak rokovat, tak najednou jsem přišel na to, že to má řešení. Jo? Tady, proč se to zamlčovalo, proč ty údaje jsou sfalšované, proč si tam nemůžete nic k tomu najít, dozvíte se dál. To znamená, komu to dělá dobře, komu dělá dobře, že do dneška, vlastně, že lodě z Hongkongu nebo z východní Asie, že vůbec plouvají vlastně celý ten obrovský kontinent, vlastně, nebo superkontinent euroasijský okolo tady tím šedivě. Proč se to nevozí napřímo, jako z jakého důvodu, co k tomu, kdy vedlo, koho, jako proč se to způsobilo, proč je kartel námořní. Veškerý obchod po světě dělá 80% námořní doprava. Já chodím teda a učím i logistické manažery, někdy i stop managementu, kteří řídí celé firmy. A tam, když se jich kolikrát zeptám, tak oni mi říkají pozemní doprava. Ale v těch absolutních číslech je to vždycky námořní přeprava ze 70% až 80%. A zajímavé je, že cokoliv chcete kdykoliv poslat ve světě a můžete mít jakýkoliv vliv na toho vašeho dodavatele logistického, tak vždycky je to kartelová cena. Ty ceny jsou prostě tvrdé, nejdou usmlouvat, že by on měl nevytíženou loď jedním směrem a vzal vám třeba nějaké auto nebo náklad z Asie nebo nábytek ratanový nebo něco takového, že by vám to vzal hlavnějc. Prostě je to pro malé hráče i pro ty největší firmy. Proč to tak je? Jako? Proč se dneska vlastně znovu obnovují nějaké hedvábné stezky? Proč, když prezident Zeman letí do Pekingu, kde je přijatý jako jediná hlava Evropské unie, proč je tady z toho bitva prostě, že okamžitě premiér Sobotka vyvolává krize obrovské. Prostě proč to je? Z jakého důvodu? Proč ty Slovani tam mají nějaký prostor, prostě, který by mohl být lehce využívaný, lehce by mohl generovat prostě tyhle ty potenciály a proč to jezdí okolo? Ale ono to není jenom v tom celoasijském prostoru, když si to tak vezmete. Ono je to i tady v Československu. Jako pokud byste jeli z Nového Boru, což Nový Bor znáte, tam se vyrábí různá bižuterie, česká tradiční nebo sklářský průmysl. Když byste jeli do Michalovců, které jsou ještě skoro o něco jižněji než Prešov a na úrovni Košic a jsou blíž ukrajinské hranici, kudy byste jeli? Kudy byste vyrazili, když je to od vás vlastně tím absolutním směrem na východ, kudy byste dneska vyrazili, když byste chtěli jít nejrychleji? To je tedy na půl dálnici. Počkej, kudy byste vyrazili? Teď máte názorný příklad. Když člověk vyjíždí z Nového Boru, tak musí vyrazit na Drážďany. Musíte jet na Drážďany, musíte odevzdat výkon vlastně Němcům. Jakýkoliv prostě. Něco tam zaplatíte, něco si tam koupíte po cestě a pak jedete přes Polsko, vlastně jedete na sever nejdřív, pak jedete přes Polsko, pak teprve těsně před Duklou, tak sklesáte do bývalého Československa. Takhle jsme dopadli po 28 letech. Jo. Díky tomu ušetříte asi v jednom směru 45 km a ušetříte přes půl hodiny času. Teď někdo, kdo to jezdí pravidelně, třeba pracovně, nebo kdo tam má někoho v nemocnici, nebo jakýkoliv, tohle pro osoba, jako není to pro kamiony, že by tam byly jakákoliv omezení. Prostě takhle se nedopadne, tohle je realita. Prostě. Tak, a teď už dávám slovo Honzovi. On mi prosil, abych to uvykl. A to vlastně není úplně začátek. Je to úplně začátek? Jo, tak možná jo. Byli tam ještě na začátku, to je na... Tak děkuju Pavlovi za takový kontextový úvod. Já se jenom krátce rychle představím, kdo mě tady neznáte, si bude většina opustit. Já jsem jmenuji Jan Korál a co se týká tématu slovanství, tak jsem v tom v podstatě nováček. A tahle cesta na ten Všeslovanský sjezd, tak byla pro mě vlastně takovým úvodem k tomu, abych se o tomto tématu vůbec něco dozvěděl, abych se o to začal zajímat a
evidentně jsem udělal dobře, protože je to hodně zajímavý a hodně důležitý. A dostal jsem se k tomu tak, že právě, jak tady kolega Pavel Petkov říkal, tak minulý rok v prosinci byla valná hromada LIPY, respektive Výboru národní kultury, kde se řešilo, jestli to bude pokračovat dál nebo ne. A já jsem se to shodou okolností zúčastnil, protože se už s šéfredaktorem LIPY Honzou Poláčkem známe nějaký čas, takže bylo potřeba, aby na té valné hromadě byli lidé, kteří chtěli tu LIPU zachovat, což se nakonec podařilo a shodou okolností, zase teda v uvozovkách, se povedlo zvolit mě tam do předsednictva za hospodáře, čehož teda doteď také nedotuji, ale tak jsem byl velmi rád, protože jsem zjistil, že je to prostředí, kde je spousta zajímavých lidí a jako ta práce kolem toho mě taky zaujala, takže i díky tomu jsem dneska tady. No a tak zatím můžu to, co se na tom Všeslovanském sjezdu dělo, hodnotit spíš z pozice ani ne tak nějakého odborníka, ale jako spíš někoho, kdo hledá, o čem to vlastně celé je. A takže teďka to uděláme tak, že na začátku vám tady promítnu v rychlosti nějaké ty nejdůležitější fotky, které dokumentují to, jako kde jsme byli a jak to tam celé vypadalo vizuálně, jo? A potom pohovoříme o tom, co se tam probíralo. No a ještě psal jsem o tom sjezdu, jednak je jeden článek v té LIPě a pak druhý článek v časopisu Šifra, který jste tady někteří dostali. Je to obojí podobný a v podstatě i obojí je dostupný na internetu, takže to nestratíte. A také byl už v červnu jeden seminář, jedna diskuze v Praze, video z toho je taky dostupný, takže to když tak můžete, taky ne. No, velmi rychle tady představím lidi, kteří tam byli. Hlavní osoba byl teď už čestný předseda Českomoravského slovanského svazu Brně Opatřil, ten to všechno organizoval svou ruskou stranou. A pak už tady jsou abecedně, do nás jsou dohromady sociálně asi 12. Někteří lidé jako často, třeba občas taky píšou do LIPY nebo do nějakých jiných nezávislých médií. Takže je teda pravda, že jsou to lidi většinou, kteří teda se nacházejí v Praze. Takže asi nevím, jestli kdo z vás je znáte osobně nebo ne. Tak a jenom třeba tady, tak se vrát zpátky. Jestli třeba tam vpravo, ne, ještě tady, tak. Vpravo je kolega Tibor Rostas, ten dělá na Slovensku časopis Zem a věk. Takže popojede. Jo, ten se taky ještě dostane. Upřímně řečeno, jakoby ta, já jsem nebyl u toho vybírání těch lidí, kteří tam jeli, takže jako nemůžu moc popovídat o tom, jako, jakou logiku tam bylo, jakým logikou to bylo vybíraný, ale minimálně jsem pochopil, že jakoby z různých organizací, které se nějak tím, tou slovanskou myšlenkou zabývají, tak z různých organizací tam byl vždycky nějaký vyslanec. No a tak tady mám pár diskuzí. První tři, vlastně čtyři dny jsme byli v Moskvě jenom, takže já jsem v Rusku byl poprvé. Jenom se rychle zeptám, kdo z vás tady byl v Rusku někdy, nebo ještě v Sovětském svazu? Já v Rusku, v Moskvě. Fajn, tak přibližně půlka. Kdo z vás tam byl v posledních, dejme tomu, 5-8 letech?
No, ne, docela dost. Jak říkám, pro mě to bylo první, a takže to, co jsem viděl poprvé, byla Moskva, a to, co mě tam bavilo nejvíc, je samozřejmě její velikost. A to velikost, jak v té rozlehlosti, našich těch obrovských budovách, to tady je málo, takže to jenom rychle projdem pár takových fotek o tom, že Moskva je teda jako obrovský velkoměsto, kde na jedné straně je spousta nových staveb, jako docela hodně se to tam rozvíjí, prostě všude se něco staví, a přitom tam jsou lidi jako schopní opravdu normálně docela dobře fungovat. I ty obytné domy, tak prostě často jsou velký, tohle nějaký ten velký hotel u muzea kosmonautiky. No. Tak projedeme trošku to centru. Tady je most, na kterém zabili Borise Němcova, to jsme taky prošli. Do mauzolea jsme se zrovna nedostali, kolem Kremlu krásný prostředí, krásný parky, bylo tam zrovna docela hezký počasí, podívali jsme se na nejvyšší stavbu v Evropě, na televizní než Ostankino. Pak jsme se podívali na takový velký výstavní park. Jmenuje se to výstavější úspěchů národního hospodářství. To je něco podobného jako v Praze. To, co se dřív jmenoval park kultury a odechnutí a určitě tam byly pražské výstaviště. A tohle to je několikanásobně větší. Teď se to tam celý rekonstruuje. Lenin je skutečně větší. Tady je třeba jedna z těch hlavních fontán, co se jmenuje, myslím, fontána družby, nebo družba národů. Je tam jako každá z těch bývalých sovětských republik má svůj vlastní pavilon, ale současně to byly v provozu pouze Arménie a Bělorusko. Takže to tam jenom rychle projedeme. Třeba raketa Gagarinova Vostok, takový maketa, a ten Buran je, myslím, ten originální. Tak to, co jsem si tam všiml hodně zajímavého, a to, co je jedním z těch nejdůležitějších témat, nebo rozdílů toho Ruska a řekněme Evropy, je to, jak moc tam dbají na vlastenectví. Nevím, když to srovnám s naší zemí, tak jako tady vlastně málo kde v tom veřejném prostoru je něco, co by člověka upozorňovalo na to, na to téma vlastenectví, na to, jak být hrdý na vlastní zemi. Jenomže tam teda buď třeba na billboardech, nebo na různých těch malbách na domech, tak každou chvíli člověk narazil na svatojířskou stužku nebo na nějakou připomínku těch obrovských bitev, které má Rusko za sebou. A ještě ne, to je takový momentek. Nicméně bylo to všechno jako nechtíravým způsobem, prostě přirozeným způsobem. Ale přesto to tam bylo. Třeba, že to tam měli často lidé v autech, že jo, na zrcátku tu stužku svatojířskou. A teď, když se podíváš na tohleto, taková scénka, nebo spíš moment, který jsem tam zahlídnul v jedné stanici metra, myslím, že se to jmenuje náměstí Revoluce, jo. Nejsem si teď úplně jistý, ale jo, kolegyně říká, že jo. A tam jsou v tom metru, který teda vyšla z těch stanic opravdu samozřejmě moc hezký, tak tam jsou bronzové sochy
který představují bojovníky, když tady je třeba žena v druhé světové válce, ať už tankisty nebo prostě normální pěchotu, lecel a podobně. No a teď já jsem viděl vždycky, když to metro přijelo, tak když tam lidi rovnou běželi, tak si prostě vždycky pro štěstí šáhli na nějaký místo, na nějaký soše, že třeba tady u toho psa, že je ohlazený čumák, nebo tam má ohlazený koleno, nebo ještě na dalších fotkách to je. A oni si tam takhle šahají pro štěstí na ty sochy, který představují těch předky, který bojovali za vlast. Tak je jasný, že oni říkají velká vlastenecká válka, a ne druhá světová válka. Takže takhle ono to tam funguje. A k tomu se pak ještě dostaneme, takže jenom takový informace o tom, že jsme byli ubytovaní v vlákách, řekněme kolej, nebo ubytovna. Koloč. Jak? Koloč. No, vidíš, tak. Tohle slovo jsem ještě nikdy neslyšel, ale vidím, jak říká. Jo, jako z angličtiny, tumé. To tak nevím. Ale bylo to jednak pro studenty a taky pro, řekněme, pro důchodce, pro veterány, ale nikoliv jako váleční, ale z pedagogických tak, no. Takže tam zároveň i ne v tím, kdy jsme tam byli, ale jak tam třeba probíhají nějaký no prostě komunikace mezi těma starýma, staršíma a mladšíma, kde předávají zkušenosti. Ono to bylo trošku vlastně už mimo centrum, kde jsme měli vždycky hodinu cestu do města. Nicméně kolem Moskvy jsou obrovský lesoparky, takže vlastně to ovzduší je tam příjemný. Tak tohle to vlastně to, není to úplně celá delegace, ale tak jako část. Byli jsme v té, jmenuje se to Ruská státní knihovna, Leninova, takhle vypadal ten sál, všude vlajky všech slovanských zemí a národů, přesněl tak. A tady asi počkáme chviličku, tady je nějaký část toho přes předsednictva, protože tam se vlastně sjeli delegace ze všech slovanských zemí. V podstatě jediná delegace, která tam chyběla a měla v podstatě jenom jednoho takového jakoby částečného zástupce, bylo Chorvatsko, kde Chorvati se zřejmě, nebo minimálně ty oficiální nějaké struktury a společnosti, tak se bohužel v současné době od toho slovanství jako distancují, nám to bylo takhle vysvětleno. Byl tam jediný chlapík, celkem mladý novinář nebo publicista, Radko Sudecký, který, ale jehož rodiče snad emigrovali na Slovensko, takže zkrátka říká, že je na Slovensku, ale jako tam povídal, nebo vystupoval tam za Chorvatsko. Ale jinak tam byli opravdu všichni, byli tam teda i z těch novoruských republik, byli tam i z Podněstří, ještě lužičtí Srbové tam chyběli. Ty tam, od nich tam nebyl vůbec nikdo a obecně, jak si, co se to tam komentovalo, tak jak si tato skupina se nachází v úpadku. Tak Chorvati se distancují jako logicky, protože žádají o vstup do NATO, tak aby nebyli. Samozřejmě, tohle tam má velký vliv. A k diskuzi se dostane, nebojte. No a nicméně ještě chci upozornit na to, jak se vidíte vzadu ty pověšené ikony, vlastně i na tom znaku, kulatým s tou lodí, odsedí, ve Cyril a Metoděj. A jde o to, že celý ten sjezd byl pod značným vlivem, otázka říct jakým, no začnu prozajímat značným vlivem pravoslavné církve. A
to mělo nějaké své důvody, ke kterým se dostaneme. Tak teď jenom pár obrázků těch lidí, kteří tam vystupovali. Tohle je chlapík právě z Luhanské republiky, to je vlastně zpěvák. Má Roman Rabu, se jmenuje, má jako spoustu zajímavých kliků na internetu, velmi jako procítěnej to je. To je Valentin Katasonov, ekonom, Milou Zverina, ten ze Slovenska, zde jako patřil. Tak tohle jsou pánové z naší delegace, jsme se tam takhle vyfotili. Jo, tady jsme ještě s tím Tiborem a Milošem. Tak, vrátíte zpátky, možná ještě. A teď jenom krátce k tomu obsahu. Tady totiž bylo na tom začátku, ten první den, to byly opravdu jenom ty projevy těch předsedů, těch jednotlivých delegací, plus teda pár nějakých dalších lidí. A ty vlastně definovali, v jakém duchu se to celé ponese a o čem to bude. No a já teda ještě jsem neřekl, tak kdo nevíte, tak já už vlastně asi tak 7 let mojí hlavní prací je publikování na internetu, ale v těch takzvaných nezávislých médiích, které jsou označovaný těma hanlivýma názvama jako dezinformační a v posledních letech i prokremelská a konspirační a tak podobně. No a teď tam ty všichni ty zasloužilí a úctyhodní pánové a dámy začaly mluvit o tom, co se vlastně stalo se slovanskými národy za těch posledních 150 let. Říkám 150, protože ten sjezd byl jubilejní, to znamená ke 150. výročí všeslovanského sjezdu, který se uskutečnil v Moskvě v roce 1867, kam taky přijeli jako významní lidé i z těch českých a slovenských zemí mimochodem. A když se to jako vezme v těch historických souvislostech, tak tenkrát ten sjezd té Moskvy plus teda několik dalších různých podobných sjezdů v té době, tak se dalo říct, dá se to chápat jako určitý základ pro to, co později proběhlo, nebo už to v té době probíhalo, to národní obrození, ale ve výsledku to vedlo k tomu osamostatnění států ve východní Evropě, když tam nepočítáme Rusko, a tenkrát se to samozřejmě tomu rakouskému mocnářství velmi nelíbilo. No a já jsem tam slyšel hnedka ten první den od všech těch předsedů těch delegací, že za těch 150 let vlastně jsme se dostali do úplně stejné situace svým způsobem. Respektive hlavně teda od té doby, co vlastně skončil ten východní blok, co se rozpadl Sovětský svaz, tak že vlastně jsme se opět dostali do područí toho západu, opět jsme kolonizovaní, opět vlastně jsme, nebo ten, jak to říct, je vlastně na všechny ty slovanské národy určitý tlak, který nás, snaží se nás, jak to říct, zotročit nejde jenom o to, ale vlastně geneticky zlikvidovat, v podstatě genocida probíhá. Ano, jo, to tam všechno padlo, tyhle ty slova. Protože opravdu probíhá to tady na všech úrovních. A takže to, o čem my když prostě píšeme do těch nezávislých médií, nebo mluvíme, tak když říkáme věci, za který nám tady ten mainstream nadává do konspirátorů a dezinformátorů a proruských agentů, tak teď jsme to tam slyšeli od opravdu těch lidí, kteří na tom pracují vědecky. To znamená, tam byla spousta historiků, publicistů, pedagogů, prostě lidí, kteří se tím vývojem vlastních národů zabývají opravdu do hloubky
že to není jenom to, že si to někde přečetli, nebo nějak vymysleli, ale že mají všechno prostě potvrzený statistickýma faktama. A takže to bylo hodně přínosný proto, že tam že bylo jasný, že si nemusíme jako mezi sebou v těch diskuzích následných na nic hrát, že opravdu můžeme mluvit o všem upřímně, což se také samozřejmě prakticky potvrdilo. Tak, popojedem, tak, to, co bylo opravdu nádherný, tak ještě popojedem, jo, tak byla ta cesta na lodi kněža Anastázia, tady je jenom takových 7 míst, kde jsme se zastavili, cestovali jsme celkem 9 dní a bylo to právě z Moskvy po různých řekách a kanálech až do Petrohradu a právě ty místa, ty města, na kterých jsme se zastavovali, tak ty byly vždycky nějakou významnou, ale církevní památkou. Jo, takže různé chrámy, kostely, kláštery a tak podobně. Takže popojedem trošku, taky moskevský přístav starobylý, ze kterého jsme vyjížděli, tak takhle vypadalo to zahájení nějaké hlavní síni. A bylo tam s náma několik těch metropolitů patriarchů, pravoslavné církve, který nám žehnali, takže poprvé jsme se Ubliči a ještě, tak a tam dokonce nás přišel přivítat místní patriarcha, takže tam byla procesní pokojeď se všema vlajkama. Já to bohužel z časových důvodů nebudu probíhat nějakého zlopodrobna. Třeba nám tam jako na několika místech připravili i takový menší koncert. V Jaroslavě zrovna nebylo hezké počasí, ale je tam obrovské množství krásných chrámů. Jeden z asi snad druhý největší klášter v Evropě, na kterým už je teďka 9 mnichů. I s muzeem staré kultury. Asi jste někdy slyšeli o Kyži, což je vlastně ostrov v Karelii. Tak to je něco jako skanzen těch tady středověkých staveb. No, tady zastav na chviličku. Jak jsem mluvil o té pravoslavné církvi, tak opravdu tam k té církvi mělo blízko velmi mnoho účastníků toho sjezdu, samozřejmě nejvíc z Ruska a Srbska. A takže kdykoliv jsme někam se dostali do nějakého takového kláštera nebo chrámu, tak opravdu všichni nadšeně se jaksi pustili do těch slova, to povídám, pravoslavných rituálů. Správně. Cesta lodí byla úžasná a velmi zajímavá, protože, nebo pro mě, jakoby, když to bylo poprvé, tak my jsme tam vlastně už těch několik posledních dní jsme tam, protože to byla cesta na sever, tak už jsme tam zažívali ty takzvané bílé noci. Respektive, že tam byla tma jenom několik hodin denně, několik hodin v noci, takže jako z tohle toho pohledu to bylo velmi zajímavé. Potom ty cesty po těch obrovských jezerech, kde už nebylo vidět na kraji, tak to bylo taky nádherný pro nás jako pro suchozemce. No a tak to jenom rychle
projedeme. Tak. A teď těm diskuzím a k tomu obsahu. Když se vrátím k tomu, co se řeklo na začátku, na tom zahájení v Moskvě, tak tam z toho vyplynul jeden jednoznačný cíl. A to, že je potřeba, aby jsme se všechny slovanské národy jaksi znovu, otázka je, jak moc se dá říct znovu, ale nějakým způsobem postavili na vlastní nohy, aby jsme se dostali z toho vlivu těch západních zemí, pod kterými dneska jsme. A potom na té lodi tam probíhaly diskuze a konference a témata, které byly předem určené, které se týkaly jak prostě historie, tak i současnosti, budoucnosti, kde se řešila, jak třeba aktuální politická situace, to, co se třeba děje zrovna na té Ukrajině a Donbasu, a nebo se tam hledaly nějaké způsoby, jak něco dělat s tím slovanským hnutím a se slovanskými národy do budoucna. A tady jsou třeba chlapíci ze Slovenské Matice. No a takže se tam chvílema třeba objevovaly právě třeba u těch ruských věřících takové nápady, že by bylo dobré sjednotit slovanské národy pod pravoslavnou církví, což jsme jaksi z české a i slovenské delegace jaksi důrazně odmítali s tím, že máme s církvemi jaksi nepěkné historické zkušenosti a že jsme jaksi dospěli k tomu, že žádné církve nepotřebujeme. A takže tohle se tam řešilo. No a mě nezbývá nic, než to jako se pokusit nějak zestručnit. Jde o to, že i když se na začátku řeklo, jaký, nebo správně řeklo, v jakých problémech se ty dnešní slovanské státy nacházejí, tak potom se v těch diskuzích nesla úplně podařilo dospět k nějakým závěrům, co s tím. Velká část lidí tam přijela s tím, že nějakým způsobem prezentovali výsledky své odborné činnosti. Právě třeba v oblasti nějakého toho historického bádání a podobně. A takže to v těch diskuzích jako pak často vypadalo tak, že mnoho lidí mluvilo o té vlastní zkušenosti, o tom nějakém vlastním projektu nebo vlastním tématu. A jako málo kdy se dostalo na nějaké, řekl bych, kvalifikované řešení těch problémů, ve kterých se dneska nacházíme. To je poslední obrázek, že? Je tam, to jsou asi, no, to byly další dva z těch nejdůležitějších osob z těch předsedů těch slovanských svazů. No, takže krátce k těm výsledkům. No, já bych tam ty názvy, že jo? Ty nadpisy, které mi posílal. Teďka nedávno, před pár týdnama, už nám poslali konečně jako všem účastníkům, tak nám ty pořadatelé poslali takový souhrn všech textů, který na ten Všeslovanský sjezd různí účastníci přivezli. Má to dohromady asi 1000 stran, je to samozřejmě všechno v ruštině. A já jsem teda akorát zatím přeložil pouze názvy,
toho, co tam, jestli se probíralo, tohle jsou jenom takový pozdravy tomu sjezdu, je fakt, že opravdu, že je pravda, že asi se nedějou žádné větší akce tohohle toho druhu. Že jak si všechno, co s tou myšlenkou slovanství nějak souvisí, tak určitě se děje jako spousta menších akcí, ale těchto těch sjezdů nebo festivalů nebo shromáždění, zatím si myslím, asi to tak vypadá, nevím, tak několik byly upraví, ale že tady k tomu se to jako hlásí opravdu asi nejvíc těch organizací a lidí. Takže těch různých pozdravů k tomu bylo poměrně hodně. Pojedeme dál. Jsou v tom samozřejmě všechny projevy, pojedeme dál. A proti duši slovanských národů. No, vy tam samozřejmě všichni nevidíte. Dáme to na ten výboru národní kultury prostě. Tam si to takhle moc najít plus u Honzy na New World Order Opposition. Jasně, ale výbor národní kultury .cz si pamatujte. Slované.eu. To je potom ta stránka. Výbor národní kultury .cz dohromady. Bez jakdy. Přesně tak. No a takže se řešily hodně otázky historické, filozofické, náboženské, politické. Já bych popojil úplně jako nakonec. Ještě jdu tak tady. No a potom na závěr, každá ta sekce měla, nebo si vytvořila nebo odhlasovala nějaký dokument, nějaké téma, nějakou myšlenku, kterou předloží vlastně všem delegátům ke schválení. No a vyšla z toho jako taková nejzajímavější. No, téma, který se tam jako, který se tam hodně probíralo, bylo o tom, že by bylo dobré vytvořit něco jako Slovanskou unii. Že jak si se dá čekat, že s Evropskou unii to nedopadne dobře, z mnoha různých důvodů, a že by bylo dobré teda vytvořit místo toho něco jiného, které by bylo na jiných principech, na slovanských principech. Teď musíme si říct, jaké principy to jsou, jako kolik o tom víme. A takže jako tahle myšlenka tam vyšlo jako nějaký takový výsledek z tohohle z toho sjezdu. No a to je vlastně konec. Do toho, jako, že se tohleto vymyslelo, že jako s tímhletím tam proběhl nějaký souhlas plus minus, tak to se dá pokládat za jeden z takových viditelných výsledků toho sjezdu. Já tě poprosím třeba ještě nějakou fotku z toho úvodu. No, je to určitě na začátku. Já teďka ještě jenom krátce zkusím popsat, co to dalo mně osobně, protože jedna část bylo teda to, co jsme jaksi probírali intelektuálně, myšlenkově, prostě to, o čem jsme si povídali, ale druhá část byl ten zážitek, nebo prožitek. A musím říct, že pro mě to bylo hodně objevný a
přínosní k tomu pochopení toho, co vlastně znamená být Slovanem, co je vlastně Rusko zač, jakým způsobem spolu všechny ty slovanské národy souvisí. No a pokud trošku se seznámíme s historií toho, jako odkud Slované přišli, jaký mají původ, jakým způsobem přišly slovanské kmeny do Evropy a podobně, tak z toho vyplyne to, že je možné se opravdu na všechny slovanské kmeny dívat jako na větve jednoho stromu. Nicméně Rusové, tam u nich spíš se dá říct, že oni jsou jako ten kmen toho stromu, zatímco ty další slovanské národy jsou už jako větve. Já jsem do těch článků napsal, že to vypadá, nebo že jako je evidentní, že každý Slovan má v sobě část ruské duše. A tam jsem právě cítil, že jako to spojení s tou ruskou duší, nebo s tou částí té ruské duše, kterou máme v sobě, že to vlastně potřebujeme obnovit, jako my všechny slovanské národy, aby jsme se vlastně dostali zpátky na vlastní nohy. Protože to, co tam v tom Rusku je, a to, co nám tady všude v těch ostatních slovanských zemích chybí, jsou takové ty základní, jak to říct, to nejsou hlavní asi hodnoty, ale spíš prostě energie nebo síla, který nás jsou vlastně schopný oživit. Ono zase mě to vrací k tomu přirovnání, k té metafoře s tím stromem, s tím, že Západ se nás teďka snaží odříznout od toho kmene, a my vlastně přicházíme o tu energii, o tu životodárnou sílu nebo šťávu, která z toho původního slovanského kmene, kde jako opravdu ty jako nejpůvodnější slovanské skutečně je v tom Rusku, a my jsme od toho odřezávali. A pokud prostě to úplně, pokud to dopustíme, aby jsme byli úplně odstrženi od toho svýho původu, od těch svých kořenů, tak samozřejmě nějak jako nás nečeká nic jiného než zánik. No takže výsledek a zkušenost je jednoznačně naprosto taková, že navzdory veškeré propagandě, veškerým politickým a ekonomickým tlakům, tak si obnovit tu komunikaci, to spojení s Ruskem, s Východem a v podstatě s ostatníma slovanskýma národama, tak je pro nás jako jedinou cestou, jediným způsobem, jak si zachovat nějakou smysluplnou budoucnost. Dalo by se o tom asi mluvit ještě dost. Nevím, jestli bych teda už teďka nenechal tady slovo kolegům, kteří zase budou mluvit o zkušenosti s těma slovanskýma občinama. Pustíme se do toho. A pak se teda pustíme do diskuze, do otázky a do všeho, co bude potřeba. Místo, abych vás nerušil, abyste mohli chvíli kouzat. Děkuji Honzovi Korálovi za to, že nás provedl krásnými místy, která mohl vidět a my máme prostě. Když tak prý mě tady přeto, aby se lepší slyšeli tady. Mám na vás Petře a nech se filmovat přitom. No to bude náročné. Tak Honza to zažil, my jsme to jenom tady viděli. Já tady volně navážu na to, co tady zaznělo v úvodu, a co vlastně potvrdil i Honza Korál, a to je ta záležitost, proč na té mapě je napsáno maximálně Siberián a v oblasti celého toho centrálního Ruska od Evropy až po Asii je bílé místo.
Ještě k tomu řeknu jednu důležitou věc, že vidím tady známé tváře, které se mnou byly a jsou to přátelé, se kterými jsme měli tu možnost, že jsme v roce 2015 se účastnili 12. všeslovanského sněmu. Abych vás zorientoval, jubilejní sjezd, o kterém hovořil Honza Korál, se váže k události, kdy si car sezval intelektuální špičky ze slovanských zemí, ze slovanských národů a s nimi řešil téma obrody slovanství. Mezitím se ale pochopitelně konaly klasické standardní sjezdy a s nimi slovanské. Víte, že první byl v roce 1848 v Praze, Dažofíně, dneska tedy už je to slovanský ostrov pojmenovat. Takže to, abyste se zorientovali. V roce 2015 zaznělo mnoho nějakých podnětných signálů k tomu, že je nejvyšší čas něco konkrétního udělat, aby se věci daly do pohybu. Dokonce sněm přijal jeden z dokumentů, který jsme předložili my jako Českomoravský slovanský svaz. Ten byl nazván Memorandem sjednocení slovanského. Já jsem intenzivně pracoval celý rok na tom, aby tento dokument vešel v praxi. Oslovil jsem vlastenecké a slovanské spolky, národnostní menšiny, nebylo to zrovna málo organizací, kde jsem si myslel, že po nějakém vyjednávání nalezneme jeden, dva, tři takové body, na kterých se ujednotíme, že tam bychom mohli spolupracovat a touto spoluprací vlastně navážeme takovou měkkou diplomacii k tomu, aby jsme byli nějak propojení a aby jsme vytvářeli jakýsi celek. Mohu vám říct, že jsem nenalezl jednu organizaci, kde by se nám podařilo odstranit negativní vlivy ega představitelů, strachu o to, že jim někdo chce něco vzít, že je chce někdo řídit, že jim chce někdo něco vnucovat, přestože jsme chtěli jenom vyjednávat. Začal jsem velmi intenzivně přemýšlet, proč se to tak děje. Jak je to možné, že my Slované nejsme schopni se nějakým způsobem dohodnout na jednoduchých věcech. A ono to přesně souvisí s tím, jaká myšlenková schémata máme v těch hlavách. Ta demokracie, jak se nám otiskla do těch hlav a jaký chaos a nepořádek nám tam vznikl. To je ten přínos té západní civilizace. To je něco, co je pro nás anorganické, vůbec náma nemá nic společného, ale bohužel je to dnes a dnešní realita, která nás obklopuje. My jako Českomoravský slovanský svaz jsme si dali do vínku, že budeme dělat širokou osvětu o slovanství a vlastenectví. A když jsem přišel do svazu, tak to mělo nějakou podobu a ve mně se velmi prali takové zvláštní pocity, protože já jsem ke slovanství dospěl skrze duchovní a historická poznání. To mě ke slovanství dovedlo a ve mně se tam úžasně pralo oslavování Cyrila a Metoděje. Prostě můj pohled na ty dva je trošku odlišný, protože když se budeme koukat hodně do té historie dozadu, tak zjistíme, že ono nebylo to žádné vítězství pro nás, pro Slovany. A že naopak to byl jeden z úderných útoků na naši civilizaci, když to také nazval, na tu východní, na tu slovanskou. Nechci to rozebírat, to všechno je předmětem věci, která se z toho všeho narodila, a to je vzdělávání. My jsme se ujednotili a usnesli, udělal jsem takovou ochutnávku na několika akcích a s Pavlem Petkovem jsem se tam díky tomu seznámil, kdy jsem se snažil jenom udělat takový průřez historii, které se tisíc let zpátky, vždycky se mi tam dere to tomu nazad, to je krásný ruský výraz. Tak před 110 tisíce lety vznikla vlastně Rasenie. A z té Rasenie všichni pocházíme. Všechny slovanské kmeny jsme odtamtud vlastně vzešli. A teď jsem viděl na těch přítomných, ať už to byli akademici, ať to byli lidé, kteří toho hodně sečetli, jak se to v nich pere. Jak je možný, že před 110 tisíce lety tady byl nějaký člověk, protože v tu dobu, kdy já jsem to říkal, tak nejstarší vykopaný člověk se tradoval někde 25 tisíc let. Dneska už víme, že to není pravda, protože věda se posunula. Objevili Ameriku, protože vykopali člověka 300 tisíc let starého. Takže to, co se jaksi bere jako berná mince, že to je neměnné, tak pochopitelně se to dá časem měnit. Do toho všeho si představme, že vstupuje obrovské množství manipulací a řeknu zásahu historiků na zakázku.
přijde nový režim, přepíšou se dějepisné knihy, začne se měnit pohled na historii. Takže my teď velmi intenzivně třeba komunikujeme to, že příští rok se budeme až do května, od začátku roku až do května, intenzivně věnovat tomu, abychom oživili v českých hlavách, že tady padlo 150 tisíc rudoarmějců, když nás osvobozovali, a asi 150 příslušníků americké armády za různých okolností. Prosím? Kolik? 470. A my tady vzku celá ta základní část. Myslím Českou republiku. Čili není to podstatné, ale vidíte ten obrovský nepoměr čísel. A mě trápí, že už třetí rok, když chodíme klást v Praze na Olšany květiny, je to velká událost a akce, tak mě tam prostě chybějí ty Sobotkové a ty představitelé toho národa a toho vedení státu, který by měli aspoň něčem být slušný a měli vydávat příklad. Takže my se snažíme a budeme se snažit připravit projekt velkého vysvětlování a ozřejmování a připomínání této události. Taky jsme si dali za cíl, že v podstatě provedeme naše členstvo a případně naše sympatizanty, kterých máme několik tisíc, tak jim dáme možnost, aby začali chápat své slovanské kořeny. Protože jsem si uvědomil, a už to tady zasnělo, že pořád se diskutuje, jak by se Slované měli sjednotit, ale řekněte mi na čem. Každý ten kmen, jak putoval, tak má jinou historii. Stovky let máme jinou historii. Různě nás manipulovali a různými způsoby nám tu historii upravovali. Takže čeho se chytit? To jediné, kde se můžeme potkat, je ten návrat až do té rodné matičky, až do té původní državy, ze které jsme jako kmeny začali migrovat. A vlastně jsme se rozprostřeli po velkém území. Jo, budeš někdo? A aby jsme to ještě celé umocnili a podpořili, tak jsme si řekli, že o tom nebudeme jenom vyprávět, ale budeme to také nějakým způsobem zažívat. Protože už Hus říkal, že je rozdíl mezi pravdou poznanou a pravdou zažitou. Je to jako s tím dítětem. Jako když mu řeknete nesahit na tu troubu, tak dokud mu tu ručičku nedáte, aby ten hajs cítil, tak vám nebude věřit a bude mít svůj vlastní názor. Tak my jsme si řekli, že to budeme i prožívat. Tak já vás trošku jenom obeznámím letem světem, odkud to všechno pochází. Cirka před milionem let existovala na pólu, kde dneska už je jenom moře, tak existovala obrovská Hyperborea, anebo Dárie, jedno, vlastně se to nazývá. Tam naši předkové to začali obývat a potom díky kataklizmatickým nějakým změnám se ten kontinent potopil a oni museli migrovat směrem na Sibiř. Tak jestli můžu to dále posunout. Někde okolo, aha, to tam není moc vidět. Někde, což to okolo řeky Irtyš se rozprostírala velká Rasénie a vznikl tam taky Asgard-Kirijský, což bylo město bohů. A to bylo vlastně centrum naší původní civilizace, ze které jsme se my Slované vlastně potom vydělovali, jak kmeny následně začaly putovat. To, co vidíte, a Pavel to předtím ukazoval, jako ten Siberián, bílé místo, tak to bylo jedno z mála osídlených míst. Pochopitelné je, že na té Sibiři tenkrát byly jiné podmínky, bylo tam úrodno, bylo tam teplo, to klima bylo jiné, nebylo tam tak zamrzlo jako teď, ale tenkrát zhruba před 110 000 lety vznikla obrovská Rasénie, ještě v 18. století se na všech univerzitách vyučovalo o takzvané velké Tartárii a to je ona Rasénie. Češi v 18. století, kdybychom seděli ve škamnách vysoké školy, tak úplně přirozeným způsobem se budeme vyučovat o tom, co vám tady ukazuju. Encyklopedie je tady ta první vydá. A dneska nic. Dneska to není, dneska je bílé místo. Je to o tom, že pravděpodobně nalezení oněch kořenů by znamenalo obrovské schéma sjednocení slovanských národů. Proto se to musí vymazat. Tak to je první takový základní postřeh.
Myslím si, že na tom intenzivně pracovalo mnoho různých rádoby vědců, aby to posvětili tou svojí vzdělaností. Ale je jasné, že existuje mnoho publikací a mnoho materiálů v různých muzeích a na různých univerzitách. Hlavně v církevních archivech o tom naleznete velké množství pozornosti. Encyklopedie Britannica první vydání, podívejte se do ní, je dneska už digitalizovaná, tam to je. Postaneme se kousek dál, staly se určité změny a ta Sibiř se začala ochlazovat na severu. A to právě přimělo ty naše kmeny, ze kterých jsme se vyvinuli v národy, tak to přimělo naše předky k tomu, že začali z té hlavně severní části začali migrovat, protože on to bylo celé osídlené, oni se nemohli posunout směrem dolů, protože tam už bylo osídleno. Tenkrát Taraseně čítala cirka 300 milionů Slovanů. To znamená, to bylo obrovské. Žili si svým vlastním způsobem, to znamená, že na velké ploše žil ten jeden z, oni to říkali, buď, my bychom to nazvali asi osadou, oni to říkali skif nebo skuf, to je jedno. Čili měli ty občiny a v těch občinách v podstatě fungovali, byli soběstační, vypěstovali si, případně směňovali si mezi sebou, obchodovali, neměli žádné peníze, všechno bylo na bázi toho, že vnímali. Já budu dělat to, co je mi nejbližší, druhý můj nejbližší něco jiného a dohromady vytvářeli to, čím jedli, nebo to, co jedli, to, čím se bránili, to, čím obdělávali. Čili v podstatě nikdo nebyl znásilněn tím, že musí někde u pásu v montovně 8,5 nebo 12 hodin prostě takhle bouchat, aby potom nakrmil svoji rodinu a zaplatil střechu nad hlavu. Čili měli to velice vychytané. A vidíte, že to putování bylo i opuštění toho kontinentu a tam, jak je Severní a Jižní Amerika, tak tam byla zase další velká část země, zvaná Atlantie, my tomu říkáme dneska Atlantida, ale to je jiný příběh a ten si můžeme někdy povědět. Takže to migrování bylo velké. Vznikl projekt zhruba začátkem letošního roku, který se pragmaticky vrací někde do doby Velkomoravské říše, či tisíc let zpátky, protože Velkomoravská říše byla poslední država našich slovanských předků, která fungovala. A potom už jsme jenom zaznamenali úpady. Rychlý sjezd z kopce dolů, takřka bez brz. Proč to říkám? Protože my jsme jednak začali publikovat a různě vydávat různé informace, přednášet a seznamovat lidi s tím, že naši předkové měli v mnoha věcech jasno. Myslím si, že dnešní doba trpí jednou takovou důležitou nectností, protože nám je předkládáno, že naši předci byli hloupější, než jsme my. Ale vůbec to tak není. My sice máme mobilní telefony, ale když spadne síť, tak si nikdo nedomluví. My máme počítače, ale když ten pravopis tam tomu Lumenovi neupraví automat, tak on neví, jaký se píše kde i a kde se dělá čárka. Čiže dokonce existují teorie o tom, že civilizace degeneruje a já bych si dovolil s tím souhlasit, protože co nás dělí od opice, nás lidi? Čím se odlišujeme od opice? Že tvoříme. Jazykem. Oni se taky dorozumívají. Máme vyspělejší jazyk. Oni mají taky svůj jazyk. Ale oni nejsou tvoří. My jako lidé tvoříme. A my Slované tvoříme. A proto chcete-li zničit Slovana, tak mu seberete řemeslo a dáte ho do montovny, k pásu. Tím ho totálně zničíte. A to se dneska děje. A těch příkladů je celá škála. Takže když se k tomu vrátím, tak co se z nás pomalu stává? Nemusím umět pravopis, to by to za mě vymyslel. Dneska už umělá inteligence údajně bude říct, kde co. Takže co dělají lidé? Zbavují se práce, zbavují se tvořivosti. Přemýšlení. Nemusíme přemýšlet, takže co? Přátelé, degenerujeme. Ano. Je tady obrovský tlak na vyrábění biorobotů. Biorobotický člověk. Takže, aha,
Máme problém. No já něco připadám. Pavel demonstruje, jak to dopadne, když technika selže. Takže, hledejme vaše kořeny v té kultuře, je to kultury, to je terminus technicus dokonce, my to bereme jako slovo, ale kdybyste hledali, tak naleznete spoustu chytrých věcí pod tím názvem kultura. A vše se opírá a naši předkové fungovali na základě staré víry, což byly zákony nabité praxí, zákony o tom, jak vznikl vesmír, jak se vyvíjel člověk, co všechno jsme se naučili, jak se léčit, jak se udržovat ve zdraví, jak pěstovat, jak neničit okolo sebe to, v čem žiju, to životní prostředí. To všechno byla ta stará kultura a bylo to ve staré víře obsaženo. Proto stará víra byla časem nahrazována různými církvemi, čili ono z toho vycházelo. Víra nepotřebovala překladatele a vykladače. Víra prostě byla to, že to existovalo a ti lidé se k tomu přidávali, vnímali to, fungovali podle toho. Každá církev potom začala fungovat jako zprostředkující služba. Pravoslavná církev je té původní víře úplně nejblíž. Další věc, kterou jste možná viděli, zápovědi předků. To jsou zkušenosti a, dalo by se říct, varování našich předků. Na co si máme dát pozor, abychom nedopadli tak, aby jsme nebyli tam, kde dneska jsme. Tak to jsou zápovědi, kdybych to takhle zhrnul. A pak je tam ještě jedna věc, a to jsou slova na Mariánské vedy. To je v podstatě celá škála věcí o svědomí, o tom, jak Slované žili, jak vyznávali zákon Rita, jak ho v praxi realizovali, co jim to přinášelo. To je nesmírně důležitá věc. A tak si představte, že po necelém půl roku práce na tomto projektu se 9. a 10. září v Novém Hrozenkově sešel po tisíci letech první sněm slovanských občin. Občin, které vznikly od jara letošního roku, někde do začátku září. Ty občiny se založily různě po republice, je jich dneska asi 44. Na sněmu jich bylo přítomno 30. Co je velice zajímavé, tady jsou Petře, je tam občina i v Maďarsku, čili je to rozděleno, červená jsou české, modrá, moravské a slezské, žlutá na Slovensku, takže ty občiny se přidávají jedna po druhé, vyznávají ty védy, snaží se podle nich uspořádávat své životy, musíme si uvědomit, že žijeme v nějakém času, v nějakém prostoru, v nějakém systému, v nějaké společnosti, ale ti lidé v těch občinách se snaží zbavovat se závislosti na tom systému a přicházet na ten soběstačný princip a na všechny ty zákonitosti, tak jak žijí naši předkové. Je to proces, neberme to dogmaticky. A sešli se v Hrozenkově a rokovali na principu kopného práva, spadně říkám podle kopného práva, ale na principu, protože zase nemůže být dogmaticky. To se řeší tak, že se rokuje návrh a námět, který je, či navrženou věc, a musí dojít k jednomyslnému schválení. Synody církevní takhle třeba ještě do dneška fungují. To znamená, že kdokoliv vystoupí, že tento návrh se mu nelíbí, ten předložený, tak nemůže zůstat v té destruktivní zóně, jako nelíbí se mi, ale automaticky musí dát návrh lepší. A buď ho ostatní přijmou, nebo se všechno vrátí k tomu původnímu. Takže je to rokování, ale vlastně musí se dojít k té jednomyslnosti. Může se i stát, že se jednomyslně dohodnou, že to nechají na příště. To se také může stát. Takže byly dva dokumenty přijaty. První o tom, jak ta občina, jak ty Slované v té občině žijí, či jaké si zásady žití v těch občinách, a jak rokuje s ním občin. Či občin si to jednomyslně potvrdili. No a v podstatě další dokument bylo prohlášení z tohoto sněmu, které vystihuje takové základní momenty toho projektu, proč to děláme, kdo jsme a co chceme. To je. Čili všechno najdete na webu, který se jmenuje Država Morava a Slezsko.cz, takže tam to najdete, je tam o těch občinách dost popsáno i o tom samotném projektu. Říkám to proto, že naše
cesta toho vzdělávání o tom, kdo byli naši předkové, jak žili, co dělali, odkud jsme přišli, kdo jsme, kde jsou naše prameny poznání, že to nejsou žádné západní církevní písma, ale že máme svoji kulturu, svoji tradici, máme se kam obrátit v úzovkách pro radu, máme z čeho čerpat. A to si myslím, že by mohl být docela zásadní sjednocovací prvek pro Slovany jako takové. Protože ta politicko organizovaná složka toho slovanství je asi důležitá, protože takovému spolku předsedám, ale myslím si, že ty praktické náměty a to osahání si a zažití si těch věcí má svůj obrovský přínos. Tak to se vás jenom seznámit s tím, co všechno je dneska v tom slovanském prostoru a v tom světě, jak se ty věci vyvíjí. Možná ještě k tomu jeden silný postřeh k tomu sjezdu jako takovému, který byl na lodi, a to je příprava, schválně to řeknu takto, je to projekt přípravy Společenství nezávislých slovanských států. Je to směr, cesta k něčemu, co by mělo i na úrovni toho, té státotvornosti nechat vyniknout tomu, že jsme Slované a že jako Slované bychom se neměli nechat zotročovat. Jaký to bude mít parametry, nevím. Podstatné pro mě je, že bohužel pravděpodobně z nepochopení některých záležitostí jediná česká delegace byla proti tomuto. Což ale nic nemělo vliv na to, že ten tým byl založen, ten tým začal pracovat. Čili není nic ztraceno, jenom jsem chtěl říct, že ty postoje těch lidí tam pochopně byly svobodné, každý se nějak vyjadřoval pod nějakými informacemi, které měl. Pravděpodobně říkám z nepochopení. Takže já doufám, že se narodí ten projekt v tom státotvorném uspořádání a že to přinese svoje ovoce. Chceš tomu na to něco říct? Ještě. Tak jak se tam právě, jak se mluvil o tom, jak se hlasovalo nebo diskutovalo o tomhletom projektu, o tom námětu toho společenství těch nezávislých slovanských států, tak abych to upřesnil, tak šlo o to, že na většině těch účastníků, a hlavně teda z těch ruských, od nich to teda taky vyšlo, tahleta myšlenka, tak bylo vidět, respektive shodli jsme se tam v té české delegaci, že ty lidi to sice myslí dobře, upřímně, nicméně mají trošku, no v podstatě spíš nemají příliš mnoho představ o tom, jak u nás vypadá praktická politika. A tím nemyslím, u nás prostě v těch západních slovanských státech. A takže jsme jaksi tam se snažili vysvětlit lidem, že jako když teďka přijdou jako delegáti slovanských spolků za svými předsedy vlád a za ministry typu Sobotka, Zaorálek, Babiš a podobný, nebo něco podobný jako ve svých vlastních zemích, s tím, že jako pojďte se vykašlat na NATO a Evropskou unii, uděláme si tady vlastní spolek, který bude de facto dost podobný tomu, co byl ten východní blok, tak jako že si tam jaksi lidé představovali, že jako tihleti naši politici to jako nadšeně přijmou a všechno bude najednou v pořádku. Tak jako to byla ta brzda. To byla ta brzda a proto jsme jako k tomu nešli tak, bych řekl, otevřeně a jasně s tím souhlasili. My jsme si říkali, že tohle to je přece jenom proces, který je potřeba nějak připravit, promyslet a tak dále. No a právě o té přípravě, to je, já jsem optimista a já věřím, teď mě napadl takový výraz, používám ho v Čechách, nebudu tady říkat přece na veřejnosti, já si myslím, že boží mlejny melou. Takže všechno má svůj čas a je potřeba být na to připravený a být na to, být v akci.
Ještě bych vám chtěl říct, pokud vás zajímá ta hluboká historie, tak než třeba tady budeme pořádat nějakou přednášku na toto téma, tak bych vás nanavigoval třeba na knihu Bystvor, která vyšla pod záštitou Slavici, což je také slovanský spolek na Slovensku, právě Novi Zvrňa, tam byl několikrát citován. Najdete to na e-shopu s knihama nitrava.sk, to je jejich nakladatelství, takže tam to lze objednat a tuž tady v Brně, a to bych možná vám mohl zprostředkovat, nebo to dáme na stránky Výboru národní kultury. Existuje skupina lidí, která to má a která vám to může prodat. Protože jsem viděl, že třeba na tom sněmu v Hrozenkově tu knihu měli, protože ji nějak od těch Slováků vozí. Velmi dobré, kvalitní čtení, dá se to i dobře strávit, jinak těch věcí ke čtení je celá řada. Tak to bych jenom tomu ještě potrhnul, že pochopitelné je hodně věcí už zpracovaných. Neodpustím si jednu věc, která je velice zásadní, a to je to, že vždycky, když Slovanům teče do bod, tak jim jedno velké uskupení pomůže. Kdo to byl? Kdo to je? To byly Rusové. Dostojevský napsal před více než 200 lety, že Rusko vždycky těm malým státům pomůže, ale na základě toho pak na něj budou plivat, až do chvíle, kdy tu potřebu budou znova potřebovat, nebo tu pomoc budou znova potřebovat. Vzpomínám si, že tuším od roku 1940 Stalin usiloval o to, aby se sešli zástupci slovanských zemí a v podstatě vytvořili jakousi obranný spolek, aby společně začali nějakým způsobem řešit nacismus jako takový, protože ten v podstatě šel po té lince vyhlazení Slovanů. Tenkrát to bylo natvrdo, nevyšlo to. Ale velmi intenzivně se na tom vyhlazení slovanských národů pracuje. Proč si myslíte, že máme tady jiné potraviny než jinde? Proč si myslíte, že končíme v těch montovnách? A co léky? Nebudeme ani mluvit řeči. Takže těch věcí je celá škála a je to cílená záležitost, která má, není náhoda a má své opodstatnění. Je to totiž o tom, že probuzení toho egregoru, těch informací, které jsou v těch védách, v těch staré víře a uvědomění si toho, kdo jsme a začít ty věci nějakým způsobem komunikovat a přihlásit se k ním, znamená pro západní svět veliký problém. Děkuji vám za pozornost. Bylo nám asi 30 minut plus malinkatá rezervička na diskuzi. Omlouváme se, že jsme trošku přetáhli, ale vidíte, že toho jsme se snažili pro vás těsnat hodně. Takže jaká uděláme pravidla, jako bývají běžná na našich seminářích. Každý bude z vás mít asi minutu a něco na podání nějakého dotazu nebo nějakého stanoviska, pokud budete chtít. Bohužel je tak málo času, že po minutě a půl vás budeme muset zastavit nemilosrdně, aby se to nějak nerozplyzlo, abychom stihli aspoň pár těch dotazů projednat. A já ještě jenom krátkou poznámečku. I z toho, které říkal tady Petr Sinek, tak je jasný, ono těch informací o té historii Slovanů je dostupných relativně hodně, ale většinou je to právě v ruštině. Je to, co aspoň i ten malý kousek, co já jsem tam viděl, je, že opravdu o té dávné minulosti je tam toho daleko víc, než co je tady u nás dostupného. Takže pokud by se mezi vámi našel někdo, kdo by byl ochotný pomáhat s překladama z ruštiny, tak by to bylo úžasný, byla by to úžasná pomoc, nejlepší obrátit se přes ten web Výbor národní kultury, přes e-mail, který tam je k dispozici, a pak je možný se domluvit na nějaký spolupráci. Takže má někdo z vás zájem? No, ať si to lidi promyslí. No. Samozřejmě, ale já už bych teda přistoupil k dispozici, utíká čas. Má někdo z vás zájem nějaký dotaz položit, nebo otázku? Nebo nás nějak nasměrovat na nějaký téma, kterým se... Tak pán tady dopředu.
Tady se hovořilo nebo aspoň jsem tak pochopil, že by bylo vhodné, kdyby to národní cítění nebo to slovanství bylo slyšeli v té politice. Já se trochu do politiky tlačil, s tím, že mě i zajímá hodně slovanství, jsem ochotný v tomto směru pomáhat samozřejmě. Jmenuji se Kamil Papežík, když se podíváte na YouTube, tak tam najdete můj kanál, přeložil jsem třeba i pár videí z Polska, které se věnují slovanské tematice. Mám strašně moc málo času, takže s těmi překlady se ruštiny asi ne. Ale znám, děkuju. Z mé strany je tady ochota v tomto směru pomáhat třeba v tom spojení toho slovanství a politiky a tady tyhle věci. Jo, znám, děkuju, opravdu spousta dobrý práce, díky. Támhle paní. Já mám dotaz, protože mě zaujala ta informace, že tam nebyly ty ružičky Srbové. A v podstatě mají to složité, ale pokud já vím, tak se snaží velmi se udržovat. A my jsme tady měli i zástupce těch ružických Srbů z parlamentu německého a vím, že od nás se této problematice věnuje evropský poslanec Ohlíček. Takže nebyli tam bez důvodnění, ale ani kontakty na ně nejsou, ty kontakty na ně jsou. Pravděpodobně ano, nicméně, jak jsem říkal, já jsem v těch slovenských spolcích dost krátce, takže to bohužel všechno neznám. Asi já vím, že se podporuje jejich školství, poslední škola, že se tam vozí naše učebnice a tak dále, aby se teda udrželi. Tak tím lépe. Maruška se odpoví tady. Já jenom podpořím doktorku Štofanovou, naši Janičku. Kdo čtete Hal noviny, tak se s jménem Majko Kozle setkáváte občas. To je skutečně poslanec, který se bije tady za tuto skupinu a oni jsou velmi stateční, když si uvědomíte, že před dávnými časy celá krajina při Pobaltí a lokality Berlín a podobně, tam všude byly slovanské kmeny. To prostě jak správně Kolár ve své slavici objevuje, prostě ti skončili pod náporem těch germánských kmenů. A já jsem se přihlásila z jiného důvodu. Tady Jan Korál i ve svém článečku v Lípě se tady zmíní o pravoslavné církvi. Nejsem poprvé s touto řečí na veřejnosti, ale znovu ji zopakuji, že ne všichni si to uvědomujeme. Prosím vás, pravoslavná církev se liší od římskokatolické církve naprosto zásadně v jedné věci. V úžasném sepětí národním a vlasteneckém se svým národem. To je pro nás něco, co my vůbec nemůžeme chápat, proto on tam i představitel, jako je skutečně Vladimir Putin, má i u nich podporu, protože tam je na prvním místě vlastenectví. A teď to srovnejme. Římskokatolická církev od začátku byla úžasně úzkým spojencem Rakousko-Uherska. I oni dělali velké potíže prezidentovi Masarykovi při vzniku naší republiky a oni byli neskutečně reakční silou, která vůbec nectila národnostní cítění i Čechů, Slováků, Moravanů. Prostě pro ně byl národ Rakousko-Uhersko a tím to končilo. Čili to je nepetiční rozdíl. Proto takovéto zaujetí, proto pravoslaví, protože to je bytostně vkořeněno všem Rusům. A celé to 20. století, ta církev, když tam procházela různými peripetiemi a různým také pronásledováním, tak tam to je tak zakořeněno, právě proto, že oni dokázali v těch lidech také podporovat vlastenecké cítění a ta pravoslavná církev se od toho nikdy neodchýlila, oni se ani nikdy neodchýlí.
a v tom je úžasný úspěch, protože naše římskokatolická církev jim nesáhá ani po špičky. Protože toto oni nikdy nedokázali. A hlavně není naše. No jistě, ano, protože my kdybychom se vrátili do těch dob Velkomoravské říše, no tak my skutečně jsme budovali, samozřejmě, že jsme tu měli kněží, kteří přišli i ze západu, nebo z Irska dokonce, že a tak dále. Ale to nebylo nic proti východní misi Cyrila a Metoděje, že? Takže i v nás je tady toto zakořeněno. Já jenom se zmíním, samozřejmě jsme v 21. století, všechny ty hypotetické úvahy jistě slouží, aby jim bylo nasloucháno a tak dále, ale musíme si uvědomit, a v tom jsme zase my o trošičku dál v té střední Evropě, protože jsme byli ze všech stran nárazníkovým pásmem. Prostě trošičku přemýšlet, v intencích toho 21. století, rozumíte? Nemůžeme se vracet do minulosti a prostě z té minulosti, ano, poučení, ano, to určitě, ale prostě jít v tom rytmu 21. století dopředu. Tady je potřeba opravdu přemýšlet, co je možné a co ne, protože i taková různá unie, která hypoteticky je nastíňovaná, by musela respektovat zvláštnosti všech národů, i těch slovanských, jejich specifika, jejich historii a tak dále. To jsou všechno věci, které by se museli velice, velice vzít v potaz. Nechci rušit. Dal pán Alzáru. Já bych chtěl podotknout ještě otázka římskokatolické církve byla na území Rakousko-Uherska někdy rozdílná a totiž Uhry, Slovensko a Slezsko ty nebyly postiženy násilnou rekatolizací v 17. století. Na Slovensku měli ti nekatolíci jistá práva, když omezená, ale tam se mluví o artikulárních kostelech, které mohly být postaveny z dřeva a mimoměstské hradby. Ale nebylo to tak přísné jako v českých zemích. A další věc, prostě když se to vezme poměr obyvatelstva ke katolické církvi, tam v těch částech Rakousko-Uherska, které měly náboženskou svobodu a nebyla tam rekatolizace taková jako český zem, je příznivější. To je jenom ta věc. A ovšem, byla to záležitost, kterou následná rekatolizace, to bylo příkratou náboženství. A nutno podotknout, že protestanté vůči katolíkům podobně to prosazovali v severských zemích, včetně i Izraeli. Takže to byla doba, kdy se svoboda přesvědčení nectila. To je všechno, co jsem chtěl. Jak chcete konkurovat médií? To je otázka školství. Toto my všechno víme, co tady říká Maruška. Ale bohužel... No, jsme v podobné situaci, jako byli třeba lidé, kteří začínali s národním obrozením. Je nás zkrátka málo. Děláme, jako pracujeme ze všech sil, jo? A nezbývá nám nic jiného, než věřit, že se to u těch lidí někde jako uchytí. Ale já proto jsem si tady dal to antré, protože vy nemůžete začínat s něčím, co je hluboce ideologické. Prostě, když jdete ideologicky na člověka, tak ten se vám zavře, okamžitě on se lepne, uteče a zavře. Vy musíte jít s ním, na něj s tou logikou. Vy musíte říct, jdi do těch západních pramenů, pust si tam ty mapy a podívej se, jestli se ti tam něco objeví. Jako není ti to divný, že 10 milionů kilometrů čtverečních prostě a je tam nula a je to stejná zeměpisná šířka, podobné podmínky, jako neříkám úplně stejná, ale podobné podmínky jako tady,
není ti trapně, prostě ty jsi učitel, ty jsi profesor, není ti trapně. Já to říkám ze svých zkušeností, prostě já okolo sebe mám lidi, kteří třeba zastupují ty klasické partaje, takové ty, kterými někdo opovrhuje, někdo na ně bude nadějí, ale ty klasické partaje. A oni jsou i učitelé, oni jsou pedagogové prostě. A já, když jim tohle to ukážu, tak oni v tu chvíli doopravdy zase stáhnou někam až na ten svůj kmen dovnitř do toho mozku. A tam jim to sepne prostě. Ale musím krátce, já nemusím přesytit. Když je přesytím, tak oni se zavřou, utečou nebo ztratí tvář, jako vypředu. Musím jenom krátce v rámci prostě, já nevím, nějakého posezení přátelského nebo něco takového. A upozorňuji vás, že jejich děti se na mě obrací. Jejich děti, kteří jsou špičkoví přeborníci třeba v nějakých disciplínách vědeckých nebo něčem takovém, tak prostě do několika dnů mám ty jejich děti taky na sobě, nejenom ty rodiče. Prostě takhle to opravdu funguje. Nemůžete jít ideologicky. Ideologicky už nikdo dneska nepočtí. Každý to chce mít racionálně prostě. Hmm. Tak. Pán tady vepředu. Pán, kde byl rychlejší? Tady. Mimochodem, to je pan Míča, který vám napsal ten krásný text do lípy číslo 2 o tom cyrilometodějském působení. Jasně, děkuji. Já bych chtěl k tomu cyrilometodějskému působení. Byla tu krátká poznámka, možná jsem nedával pozor, možná jsem toho nerozuměl. Já bych prosil, kdybyste objasnili, mohli to trošičku víc rozvést, tady tuto věci. Jednou bych chtěl podotknout. Z hlediska církevního papeže byla tato mise hodnocena velmi vysoko. Druhá věc, kterou chtěl, staroslověnština se v té době stala čtvrtým oficiálním církevním jazykem. Po příchodu německých kněží od jednoho papeže, staroslověnština zmizela, přišla latina a svatá církev katolická, trvalo jí to téměř 1100 let, až povolila používání místních řečí, místních jazyků. Čili k té misi cyrilometodějské, jestli tam jsou nějaké věci. Já bych to k tomu asi nechal tady na Petrovi, ale jenom krátký úvod k tomuhle tomu. Vůbec ke všem těm náboženstvím, respektive k těm hlavním, prostě křesťanství, ať už pravoslavný, katolický, nebo islám, nebo judaismus, existuje pojem biblický projekt na zotročení lidstva. A když prostě potom, co to je náboženství, o tom, jak funguje ten duchovní svět, když potom upřímně pátráte, tak k tomuto pojmu dojdete. Dojdete k tomu, že ať to katolické, nebo pravoslavné, nebo všechno ostatní prostě běžně známá náboženství, ať si vezmete jakékoliv, tak všechno je to, jsou to nástroje, jak odříznout lidi a celá společenství od přímého kontaktu s duchovním světem. A právě ten přímý kontakt s duchovním světem, to, jestli to správně chápu, tak byla ta původní víra. A pak to nebyla víra, pak to bylo vědění. A teď teda poprosím přímo k tomu Cyrilovi a Metoději. Petra. Čem byl největší přínos Cyrila a Metoděje? Já s vámi odpovídám, že já jsem to na místo poznám. Písmo. Písmo. Proč nám přinesli písmo? Když my jsme měli bukvici a předtím jsme měli runové písmo. Proč jsme potřebovali nové písmo? Protože naše původní písmo, bukvice a runové značení, je písmo obrazové. To znamená, že když jste si to četl, tak jste viděl obrazy. Nikdo vás nehovoří. Proto, to je stejné jako s počítačema. Proč najednou potřebuje počítače? Znáte ten pocit, že čtete knížku a plesá vám srdce a čtete to samé, na tom přístroji a nic. To emočně ploché. Takže přinesli nám písmo, aby jsme si mohli číst ty manipulace, které nám potom následně přinesly. Promiňte mi, že možná teď se dotýkám něčeho, co spousta lidí věří a i řada slovanských spolků a organizací vyznává a uctívá cyrilometodějskou misi. Já jsem skoro okolností minulý pátek měl sezení s emeritním metropolitou Vladykou Krištofem, co mu vezl ty knihy. Tak jsme zrovna tohleto otevřeli
pak nám tady příspěvek od něj nám píše, jako to neznamená, že jsme nepřátelé. On mě to odřejmoval, zase říkal, ale oni trpěli, oni je potom pronásledovali a tak dále. Ale kdy byli vysláni? Kdo to řídil? Papež. Vraťme se ještě zpátky v té naší historii. Proč upálili Husa? Proč upálili Jeronýma? Protože Jeroným, tam to je napsané, Jeroným byl diplomat a on viděl tu záchranu té strašné situace celospolečenské a církevní v tom pravoslaví. Protože to pravoslaví se jevilo mnohem čistější a mnohem lepší. Nebylo tak zdeprimované a tak strašně už profláklé, jako to západní křesťanství. Takže i proto skončili ty pánové, bohužel na té hranici. Takže když bych to jenom zhrnul, tak ten můj pohled, a jakoby tak, jak se na to díváme, tak ta skázotvorná složka toho určitě bohulibého působení, oni to určitě dělali s nějakým dobrým přesvědčením, jako misionáři, takhle bohužel nám přinesli to skázotvorné, že se smázlo a oddělil se ten člověk v té době, se oddělil od toho obrazového písma, bylo to nahrazeno technikálí, čili technickým písmem, de facto, kde už ty obrazy jaksi nefungovaly. Proto se třeba dneska, když se na to podíváte, i zase naše současná řeč je úplně jiná než řeč v roce 1980. Proč? Protože tenkrát ještě spousta těch výrazů byla pořád původních. Byť tam bylo poněmčování, ne to všechno. Dneska zase poanglišujeme, to je samý. Sorry, OK, buďky, jdeme na stage, jo, to je jako na stage, my jdou na to. Prostě je to o tom, že vymývání těch mozků probíhá i v tom prostoru toho jazyka, protože i ten jazyk, už tak, jak mluvíme, tak pořád jsme blízko nějakým vibracím. A ty vibrace, když mluvíme, tak nám vibrují, protože ty vibrace jdou do mozku a v mozku to otvírá kanály vědění a napojování na určitý informační pole, který potřebujeme. Uzdravuje to a tak dále. Když seberte tomu člověku jeho rodnou řeč, tak ho de facto zabijete. A pozvolně se to tady takhle všechno koná. A už to začalo tou cyrilometodickou misí. Tak to byl pán za váma. A možná, jestli nebude nějak jako navazovat ještě. Repliku na to. Bohužel neslyšel jsem tady, proč jsem přišel. Velkomoravský panovník psal papeži. Máme tu německé kněží, náš lid jim nerozumí. Pošli nám takové vzdělance, který by naši lidé rozuměli. To bylo pozvání. Ano, ale těch pozvání tady v historii bylo víc. A sami víme, že spousta těch historických dějů byla uměle vyprovokovaných a byla uměle jaksi vyvolaných, aby potom následně mohla přijít ta záchrana, která bohužel byla naplánovaná, že zachraňovat nebude. To by bylo na dlouhé téma, ale snažil jsem se jenom tady říct ten názor, proč. Tam pán se hlásil už předtím. Jestli můžu, my jsme se tady dostali ze světa 4. Proč? Nebyte pozvánky v té Lípě, jejich jsem já předplatitelem, tak jsme tu nebyli. Čili my jsme tady v té debatě krátké, pro kterou není čas, a pak je otázka, proč se to vůbec volalo, když nemáme čas debatovat. Mluvili hodně o informacích a o médiích. Podívejte se. Je tu někdo, když jste se ptali, kdo co, kde, má zvednout ruku, kdo čte, nebo aspoň listuje v literárních novinách? Jistě, já si můžu platit. Podívejte se, většina nás je, že? Tři, jo? Už jste v literárních novinách, které by měly být v každé knihovně, jo? Podle mě, jo? Někdy slyšeli něco na toto téma, o čem tu mluvíme? Neprojde. A co to jsou literární noviny? Literární noviny by to projít mělo, protože literární noviny nejsou žádný pravicový deník, rozumíte, nebo měsíčník a tak dále. Jo? Čili ta Lípa, kdo o ní ví? Já jsem byl, no tak jinak bychom tu nebyli, já jsem byl určitou dobu v malé vesnici vedle Svita, jo, šéfem takzvané školy obnovy venkova. My jsme udělali školení knihovníků. Myslíte, že někdo o těchto otázkách, o kterých tu mluvíme, něco věděl? 50 knihovníků se tam zešlo z okresu. Na to odpovím klidně já. No dobře, my to
už stejně je limit, jo? Já krátce na to odpovím, jaká je politika, jako obecná, jo? Politika je taková, že my když vydáváme tu lípu, tak máme i povinné výtisky, to znamená výtisky, které nám nikdo neplatí, ale my musíme dávat do knihoven a podobně. Naštěstí do těch knihoven, třeba do té vůbec hlavní knihovny, co je, tak máme i přístup, protože tam máme různé spřátelené jedince, kteří jsou i někdy našimi členy, jo. Ale my to musí dělat utajeně, protože by přišli o práci. Jo. Ale my tam potom přijdeme a řekneme, my vám tady platíme, my vám tady posíláme lípu, prostě to musíme z těch našich chabých prostředků financovat, proč tady nikde v těch knihovnách není. A oni pak jdou dozadu. A doopravdy ze studem to přináší, protože ten pravicující ředitel, ten musí být pravicující, kdyby nebyl pravicující, tak to místo nemá. Tak prostě ten, když přijde a vidí to, tak říká, tohle to dejte dozadu, tohle taky dozadu, tohle taky dozadu. Pokud to není pod tlakem nějakého velikého politika, který by to hlídal, nebo takovéhle nějaké přízně, tak jsme vzadu, jsme schovaní prostě. Nikdo o nás neví, pedagogové o nás neví, nikdo. Ale říká, pokud jdete správnou cestou, správnýma argumentama, přes slova, přes cokoliv, ukážete ironíma, ukážete tu lípu, tak člověk, který je pedagog, je otevřená hlava prostě, sám před sebou si nelže, tak prostě to nenechá ledem. A co je výhoda u té lípy, že lípu, když už někdo kupuje, tak nikdy ji nehodí do koše, ta nekončí v jednech rukou, to prostě čte 4-5 lidí okolo něj, někdy i 10. Jako. Tady byl pán ještě v pořadí, já taky nechci brát. No, já jsem se chtěl jenom zeptat na popud tady Vadušky Veselý, co jsem slyšel. Já nejsem takový skeptik ohledně Slovanské unie, já se tou myšlenkou zabývám asi 10 let, jsem to poprvé slyšel. Slovanství je meštěný, ono to vychází z mého studia rusistiky tady na orientalistice. Ale o tom mluvit nechci, já bych těch otázek měl strašně moc, ale jednu jedinou mám. Chci se vás zeptat, jak si myslíte, že je politicky reálná myšlenka Slovanské unie a v jakém časovém horizontu? Tak. Je to pravdě, že svět, tak jak ho známe z těch posledních 20 let, je na vrcholu nějakého rozhraní. A myslím si, že jsou velké tlaky na to, aby se změnil. Takže je tady vidina jakési změny. A druhá věc je, že Montel správně mluví společenství nezávislých slovanských států, SNSS, Unie je trošku to. Ten tým má za úkol vymyslet strategii a cesty, jak k tomu dospět. Takhle to vidíme. Jo? Takže já to do budoucna vidím tak, že nevím, jestli se to podaří, ale už samotný fakt, že se na tom bude pracovat a že dejme tomu z toho přijdou nějaké výstupy, tak možná, že velmi rychle se může karta obrátit. Tady jenom připomenu pár věcí. Z Ruské federace jsou vytlačované všechny ročodovské banky. Putin, skutečně Ruská federace, zaplatila za všechny bývalé svazové republiky kompletní dluhy od ročodovských bank. 28. myslím, že to slavili. Takže jenom chci připomenout, že těch věcí se děje spousta. Vemte si do toho BRICS, vemte si do toho Bojovaného orla. Protože Rusko chce a řada dalších států prodávat suroviny a strategické věci pouze za zlato a nebo za něco, co má hodnotu, už ne za ty papíry, které jsou bez ceny. Takže v rámci tohoto vidění té budoucnosti se skýtá naděje, že i toto by mohlo mít nějakou reálnou šanci dozrat do nějaké podoby a něčeho, co bude mít praktický a reálný výstup. Děkuji. Takhle, tamhle byl pán, ještě pán, než podá dotaz, tak chci navrhnout, protože čas se chýlí, bohužel bychom taky počítali další čas. Bohužel Manušce, která to pořádá, tak vymezili přesně čas jenom do 6 hodin, taky s tím nepočítala. Takže pokud chcete, můžeme pak někde se ještě jít na chviličku posadit, neznáme to tady, nemůžeme vás samozřejmě pozvat za naše prostředky, protože to asi nezvládli, včetně té cesty a všeho, jo. Ale pokud chcete, můžeme někde potom přátelsky na chviličku posedět. A nespěcháme. Nespěcháme, počítáme s tím rámcem, jo, nějakým, měli jsme ho. Já děkuju, prosím vás, o mě, dejte
nezlobte se, ale tak, jak to Pavel řekl, jsem limitovaná tou 18. hodinou. Pavel vás zve, já doporučuji... Nesu. Prosím vás, ne, není to pozvání jako každý zase. To bych měl celé Brno za sebou. Tady je teda naše obvyklá, teda oblíbená restaurace u Pánve, takže doporučuji, ale prosím vás, vzhledem k závěru a omlouvám se, opravdu to není moje vina, že musíme končit. Já bych řekla jenom pár důležitých informací. Čtěte lípu, říkám za A až za desáté. Prosím vás, v každé lípě je na závěr, v závěru té lípy na deskách vevnitř kontakty. Jsou tam i kontakty, můžete si tam poslat přihlášku a nemusíte se stát členem výboru dárné kultury, můžete jenom tu lípu odebírat. A nebo můžete být členem a zároveň odebírat lípu. Jsou to vlastně 4 čísla za rok, tento rok je spoždění. Já tedy jenom pokročím, abych řekla to, co chci. Chci vám poděkovat za to, že jste vážili cestu za námi. Tam ještě pán měl dotaz a já jsem mu to přislíbil, jestli krát. Já bych řekla, že byste mohli pokračovat, až to uzavřu, nechcete. Ale jen klidně, ale jenom bych ráda dokončila. Prosím vás, děkuji vám všem, kteří jste se sešli tady v nebývalém počtu. Musím říct, že mě to velice potěšilo. Zase, až bude akce Výbor národní kultury, prosím vás, tak přijďte. Stačí nahledat na internetu. Je tam Výbor národní kultury Praha, ale prosím vás, my máme také svoje stránky Výbor národní kultury Brno. A proto z toho důvodu si vás dovolím pozvat na 25. října. Je to středa 16 hodin v tomto sále. Bude tu přednášet profesor dr. Ivo Pospíšil, kandidát věd. Je to náš přínos k oslavám a vzpomínkovým oslavám na Velkou říjnovou revoluci socialistickou, jsme říkávali, my říkáme také. Ale ten název je Cesty ruské revoluce, ale je reflexe. Bude to bohatý prostě pohled, co ta revoluce vlastně přinesla Evropě a světu. Takže opakuji, 25. října, středa 16 hodin, zde pozvánky budou během týdne. Chtěla bych připomenout, a to mě upomenul, co říká Martin, předseda KSČ, abych vám řekla, že sbíráme peníze na pamětní desku občanů vyhnaných z Českého Paraní v roce 1938. Je možno, tak z peníze do obálky napíšete listeček, od koho to je a můžete to adresovat právě na Český patro. Nerozšířili jsme to, tu informaci o té sbírce, protože s tím spousta problémů administrativních a daňových a tak dále. Prostě sbírka běží a deska má být instalovaná za rok. Takže snad bude dost času. Chci tedy poděkovat ještě jednou a čtěte lípu a čtěte, dívejte se na internetové stránky pražského VNK, ale i Brněnského, kde najdete informace o našich pořadech. Takže těším se na shledání.